A hlavně vidíte tohle videa na tomhle YouTube kanále Tom Janáček a Milan Čelmák. Jsou můj kamarád a prosím napáčet videa do pohádky, která se jmenuje Tomáš a Milan. Takže dávajte u toho videa, u těch videí, dávajte daleky o 106, byla to pohádka. Tam několik sérií, několik dílů, jako každá pohádka. Tak to byly i naše pohádky. Takže mějte se, no, máte se co těšit. A mě se máte co těšit u toho, no. A co to vlastně tak, no nevím, no. Tak. Čau. Hlavně se učíte Milana.